Dobré odpoledne, dobrý den. Moje jméno je Josef Hajker a já vás tady vítám na našem dnešním webináři Objevte v sobě mistra projektů. Na dnešním webináři se mnou ještě objeví kolega Mike Motal, kterému předám slovo za chvíli. A co jsou témata dnešního webináře? Můžete si to prohlídnout, jak máme nastaveno řízení projektů s využitím trojúhelníku změny v Shineu, jaké využíváme praktické postupy, v čem je síla workspaceu v online prostředí a co jsou microschool a představíme vám na závěr unikátní vzdělávací program Mistr projektů 5.0. A já jsem si pro vás na samotný úvod připravil takový malý kvíz v Mentimetru. Když se podíváte na obrazovku, tak nahoře tady svítí takové jméno, Menti.com, když si tady toto napíšete do prohlížeče nebo do mobilního telefonu, tak máte možnost napsat tam do políčko číslo kvízu. Jo? To znamená, kdo byste si chtěli s námi na úvod krátce zahrát, tak napište do prohlížeče někam stranou, do samostatného okna Menti.com a napište tady ten kód 41 61 99 37. A první otázka je, jaké software aplikace používáte na řízení vašich projektů, nebo jste zvyklí používat, nebo jste zažili? Jo, můžete uvést až 3, tak pojďme si udělat takovou maličkou interaktivní práci. Takže, jak už jsem říkal, napište do prohlížeče, do samostatného okna menti.com, www.menti.com a do toho okna políčka, které se vám zobrazí, napište unikátní kód tady tohoto kvízu a uvidíme, jestli se někdo připojí, bude s námi hrát. Takže můžete napsat příklad softwarových aplikací, jaké jste zvyklí používat. Takže už tady máme první hráče. Samozřejmě vidíte sami, že když někdo z vás používá stejnou aplikaci, tak to dané název té aplikace se bude zvětšovat. Takže tady vidíme, jo, co v tuhle chvíli ti lidé, kteří se sešli na našem webináři, nejvíce používají. Tak ještě si dáme možnost, pokud by někdo chtěl. A ještě jsem si pro vás tady na úvod připravil jednu otázku a můžeme se podívat zase ve stejném kvízu, jo, na dalším děkuji. Tak Excel docela hodně vede, to je docela zajímavé. My vám samozřejmě pak tyhle materiály zveřejníme. Takže ještě vám dám v tuto chvíli druhou otázku. A, takže clear. A uděláme si ještě odkaz na jednu věc. A to zveřejním, pustím. Tak. Takže máme aplikace. A máte tady 5 možností. Já vám jenom řeknu, o co tady jde. Buď vyjádřete se jednou možností, které jsou, buď budete považovat vaše projektové řízení ve firmě úplně skvělé, na jedničku, umíte se navzájem oceňovat, nebo je to tak jako na dvojku, dobře řídíte projekty, sem tam máte problém s kapacitním plánováním a neumíte na závěr rozdělit projektové bonusy. Za tři je to, projekty sice řešíte, ale často bývají lidé přetížení a projekty se spožďují nebo mývají delší nebo mývají horší výsledek. A za čtyřku, jako ve škole, moc nám to nejde. Měli bychom se hodně zlepšit metodiku, pokud máme, tak ji nedodržujeme a celkově je dost chaos. A pětka v zásadě u nás se projekty neřeší a pokud tak nějaký projekt je, tak je skutečně velmi chaotický. Jo, zkuste si anonymně navzájem teď říct, jak to je. Já se jenom podívám, jestli vám ty hlasy, vteřinku, já vám je akorát musím uvolnit, takže pokusím se vrátit zpátky v tom příběhu a abych vám umožnil hlasovat. Takže to byla první otázka a zkusím jít do toho druhého. Vteřinku, jenom to tady restartuju, abyste mohli ten kvíz skutečně absolvovat celý. Takže vteřinku. Si ho tady nastartuju. Takže jak na tom aktuálně jsme s projektovou kulturou, tak mi tady maličko jsem byl moc rychlý a uzavřel jsem to hlasování příliš rychle. Tak voting closed, jo. Takže vám teďka ten druhý hlas udělat nemůžete, já se k tomu později vrátím. Takže můžete o tom přemýšlet a já se vrátím do toho průběhu
našeho webináře. Víte, že Shine je specializovaná firma na zlepšování projektové kultury, my jsme průvodci na cestě změn a já bych maličko popsal ten náš příběh toho webináře na takovém grafu. Vynesli jsme vám naši výkonnost porovnání roku 2019 a roku 2020. A když se podíváte na tu tyrkysovou nebo zelenkavou barvu, tak vidíte, že naše výkonnost v druhé polovině loňského roku byla dokonce výrazně lepší než v porovnání s rokem 2019. To znamená, a to bylo díky lepší spolupráci a dobře nastaveným inovacím a tomu, jak my řídíme projekty. A my vám teďka s kolegou Mikem Motelem ukážeme, jak je možné, že jsme toho dosáhli. Když se odvolám na řadu výzkumů, tak agilní a hybridní přístupy dneska v projektovém řízení výrazně dominují. Vidíte sami, že zhruba 80% všeho, co se řeší na projektech, má v sobě, buď jsou to vyložení agilní projekty, nebo je to nějaká směsice hybridních a agilních technik. A projekty jako takové považuje až 80% lídrů a vedoucích pracovníků za velmi důležitou dovednost, ale současně z těch výzkumů bylo zjištěno, že lidé velmi často říkají, že právě naopak vrcholové vedení a nastavení vnitřních procesů ve firmě jsou ty největší překážky, které brání úspěšné realizaci projektu. A data z výzkumu také konzistentně a nějak výrazně se to nemění říkají, že až 69% projektů nesplní svoje cíle, přičemž 19% zcela zkrachuje a 50% z těch 69% sice do cíle dopluje, ale buď je později nebo v horší kvalitě nebo výrazně překročí rozpočet. To znamená, jenom 1/3 projektů je skutečně úspěšných. A odhaduje se, že v následující dekádě bude kvůli špatnému projektovému řízení až 345 miliard dolarů celosvětově ztrát a 25 milionů manažerů by mohlo najít svoji práci jako projektů a až 3,2% lidí celosvětově by mělo ve své práci používat kompetence projektového řízení. To je obrovské číslo. A jak to řešíme u nás v Shine s využitím trojúhelníku změny? A my se díváme na projekty změny inovace tak, že vždycky jsou přítomné takové tři aspekty. Záměr, to je víme, kam jdeme a proč, lidé. A lidé, kteří se projektu účastní, musí umět a také chtít. A pak je to prostředí, aby těch pravidel nebylo málo ani moc. No a proč se projekty často nedaří? A když to otočím z naší už poměrně dlouholeté, 25-leté zkušenosti, tak velmi často bývá problém se záměrem, vybrat ty správné projekty a správně zahájit. Když se podíváme na komplikace na té straně lidé, tak problémem bývá motivace, protože my říkáme v Shine, když lidé chtějí, tak brzo budou i umět. A ta hra na prostředí, ta ukazuje na poměrně vážný problém s kapacitním plánováním. Prostě lidé bývají často přetěžováni, nestíhají, pak se vytlouká klín klínem a projekty se navzájem negativně ovlivňují. Průměrnost je drahá, výjimečných výsledků nedosáhnete direktivním řízením. Já jsem na úvod toho našeho webináře tady říkal, že ten dnešní svět projektový je velmi agilní, ale v agilitě je potřeba se velmi často a pružně domlouvat, co budeme dělat. A projekty, které dneska se řeší, není možné na začátku přesně naplánovat a potom říct dobrá, tak to jenom udělejte. A dokonce existuje kybernetický zákon, zákon nutné variety. Já jsem vám do materiálu tohoto webináře ten zákon odcitoval. A když si ten zákon prostudujete, tak můžete zjistit, že dokonce tady ten kybernetický zákon jasně říká, že rychle měnící se systémy nemůžete řídit efektivně pomocí direktivního nastavování. Po tomto základním úvodu se teď podíváme, jak fungujeme přesně v Shine. To je ten základní slib, který jsme s kolegou Motalem udělali pro tento webinář. Jak jsme dosáhli našich výsledků? U nás pracujeme již řadu let s třemi základními principy, hodnotami, chcete-li. Je to smysluplnost, je to jednoduchost a je to praktičnost. Toto se nám velmi osvědčilo a prismatem těchto tří hodnot my se díváme na cokoliv, co ve firmě zahajujeme, co školíme, co učíme naše klienty. A když to propojím na ten trojúhelník změny,
tak v praktické rovině to znamená, než zahájíme jakýkoliv projekt, tak se v týmu pobavíme a vyjasníme si jeho smysl. Aby jsme prostě nezačínali nic, o čemž nejsme přesvědčeni, že to má nějaký jasný přínos, jasný užitek a nějaký uvěřitelný, dosažitelný cíl. Ta druhá hra na lidé, tak tady se snažíme, aby naši lidé zažívali pocity mistrovství, protože každý z nás má rád a má radost, že se naučil něco nového a ještě radši má, že ho za to někdo pochválí. Takže jde o to, aby jsme co nejvíc pracovali s tím, že se lidé učí navzájem něco nového a také, že je v pořádku jejich motivace. No a když se podívám na tu třetí hranu, tak aby skutečně těch pravidel nebylo ani málo, ani moc, aby lidé mohli žít takovou tu autonomii, mohli se rozvíjet a řešit ty věci sami. Teď pojďme se podívat zcela konkrétně, jak v Shineu řešíme naše projekty. Tady jsme pro vás připravili takové schémátko, které to celé vyjadřuje. My než nastartujeme nějaký projekt, tak vždycky uděláme záměr. To znamená, dohodneme si takovou jednoduchou strukturou ten záměr projektu a potom si společně naplánujeme nad sdílenou plochou muralu. Jo, my jsme si ten mural vybrali, protože nám velmi vyhovuje, takže si uděláme společné plánovací onlineové nebo prezenční setkání a potom, a to vám za chvilku kolega Mike Motal ukáže, používáme takový specifický systém operativního plánování s vzájemným oceňováním a vlastní každodenní řízení projektů děláme pomocí vhodné cloudové aplikace. Používáme buď Asanu, nebo Freelo, nebo Trello. A já bych teďka prošel předtím, než kolegovi předám slovo konkrétněji, jak to u nás funguje. Takže když jak dosáhnout to, aby projekty, lidé cítili na těch projektech smysl, jak mít to nastavené, aby opravdu uměli a chtěli a jak má nastavené prostředí. A ty záměry, které děláme společně, tak vypadají zhruba takto. Je to taková pyramida a nahoře toho záměru vždycky my zveřejníme tu vizi, ten smysl toho daného projektu. A může to být třeba nějaký projekt nebo program třeba na 3 roky, takže máme jakési postupové cíle. Řekneme si, co by třeba mělo být do konce roku 2023, co do konce roku 2022 a co bude třeba do konce toho letošního roku. To znamená, díváme se na to zase tím agilním způsobem v nějakých releasech, v nějaké další perspektivě, ale pak se specificky zaměříme na ten nejbližší horizont, třeba v tomto schémátku na ten nejbližší rok a dohodneme si několik, 2, 3, 4, 5 dílčích cílů. A tomuto u nás ve firmě říkáme záměr, který si vždycky vytváříme společně. Zase za chvíli od kolegy ukážete, uvidíte konkrétní příklad záměru. A ty jednotlivé dílčí prvky přispívají k dosažení těch prvků na té vyšší úrovni. Takže to je záměr a je tady napsané, že my jsme zvyklí pružně upravovat ty záměry podle těch měnících se podmínek. Protože když startujete v roce 2021 něco, co je třeba rozmyšlené rámcově na 3 roky, tak samozřejmě se může ukázat, že ten cíl, který jsme viděli letos, příští rok nebude reálný nebo možná potřebný. Jak dosáhnout toho, aby lidé zažívali pocity autonomie? Takže když se podíváme tady na tuto hranu, tak bych tady ukázal ten přístup, kterému my říkáme pravidelná pozornost. Já to tady v té naší prezentaci mám simulované tím tlukotem srdce. Je to úplně stejné jako s lidským srdcem. Pokud chceme, abychom podávali dobrý výkon, tak to naše srdce musí tlout v pravidelném rytmu. Jak máme nastavený u nás rytmus pravidelné pozornosti? Už řadu let pracujeme agilně. My používáme týden jako takový ten základní agilní sprint. Nám se týdenní plánování velmi osvědčilo, protože ten týden po víkendu dělá takový jaký přirozený rytmus a ty plánovací porady také nejsou příliš dlouhé. Pak používáme delší horizont, to je iterace, tu vždycky stahujeme ke kalendářnímu měsíci, protože na konci měsíce můžeme udělat nějakou závěrku, jak se nám v daném měsíci dařilo, můžeme dělat trošku, řekl bych, kontrolu z většího nadhledu. A třetí cyklus, který používáme, je strategický release, zase v té agilní terminologii, a my máme ty release půlnoční.
Nám se ty půlroční releasey velmi usvědčily z toho důvodu, že v našem biznisu první polovina roku je zhruba stejné množství práce jako druhá polovina roku, byť tam bývají letní prázdniny a my v našem cyklickém biznisu v létě máme méně práce, ale o to víc je práce na podzim. Takže ty dva půl roky můžeme velmi dobře porovnávat a v létě vždycky na nějakém strategickém celodenním workshopu a v lednu zase při hodnocení toho roku nastavujeme strategii, nastavujeme zásadní projekty. A pondělí je dává naší práci řád. Takže rytmus porad, jaký máme v Shineu, mezi 8:15 a 10. hodinou si jednotlivé projektové týmy sami organizují nějaké přípravné porady dle potřeby. Jo, ty týmy se potřebují sladit, dohodnout se na tom, co se v daném projektu bude dělat. Velmi často to ráno bývá orientované na právě zlepšovací projekty. A mezi 10 hodin ráno a 10:45, to je pro nás zásadní porada, my říkáme řízení letového provozu. A na této poradě jsou pokud možno všichni lidé z naší firmy, a jinak my jsme relativně malá konzultační firma, je na nás něco mezi 15 a 20, ale snažíme se, aby měli možnost se připojit všichni, kdo v danou chvíli mohou, protože tam si uděláme takový ten základní přehled rychlý, tak jako u řízení letového procesu provozu, jaké projekty dělají, běží, s jakým výsledkem. A potom po přestávce máme klasický projektový mlýn, pohled vzad, pohled vpřed, kde děláme i to vzájemné hodnocení v týmu, oceňujeme se pomocí kreditů a odpoledne, a my jsme zjistili, že se nám velmi vyplatilo nemít zlepšovací workshopy třeba jednou za kvartál nebo za půl roku, ale my se snažíme dělat téměř každý týden a věnujeme jim zhruba 90 minut v tom konzultačním týmu pro retrospektivu a sdílení znalostí. Naše rituály, my používáme 4, je to akvárium, to je stejné jako akvárium s rybičkami. Je to o transparentnosti, aby všichni viděli, na čem kdo dělá, takže u nás je vlastně povinností, aby každý člověk, který pracuje na nějakém výstupu, tak před pondělními poradami ho umístil na server do cloudu způsobem, aby se na něj ostatní mohli podívat. Pak používáme princip mlýnů, to je právě ta pravidelná pozornost, jo, v těch týdenních cyklech, měsíčních cyklech nebo půlročních releasech. A pak používáme rituál nádrž. Ty ocenění, které padají na těch pondělních poradách, na těch pondělních mlýnech, my zaznamenáváme v rámci speciální cloudové aplikace a používáme je právě v rámci takzvaného výlovu, takže jednou za rok dostávají členové našeho týmu bonusy, ale ty bonusy jsou právě postavené na hodnotách, na kreditech, které vznikají právě v rámci těch mlýnů. Tady jenom velmi krátce, jak to vypadá graficky, sprint, takže je to série týdnů, je to velmi jednoduché, každý pondělí je ta společná porada a je to nástroj operativního řízení. Když se podíváte na tu iteraci měsíční, tak je to taková spíš naše taktické řízení, my se díváme na projekty, jak se jim daří jako celek a končí to takovou delší uzavírací poradou týmu, aby jsme taky viděli, jak ten měsíc zafungoval a nastavujeme priority na další měsíc a pak máme ten půlroční release, to je ten nástroj strategického řízení a každý release končí už další celodenní workshopem, kde my se strávíme jak kdyby tím strategickým plánováním a kde právě děláme ten výlov, to znamená ty nazbírané ocenění se směňují za skutečné odměny. Když máte v týmu lidi, kteří umí a chtějí, nepotřebujete mnoho pravidel a nepotřebujete neustálou kontrolu. Mě velmi zaujala knížka Pravidlo žádných pravidel, která nedávno vyšla v brněnském Melvillu, kde právě Red Hastings zveřejnil příběh Netflixu. Já vám tuto knížku doporučuji a je tam několik velmi užitečných tipů a jeden z nich my se snažíme v Shineu žít a to je maximální otevřenost a neustále poskytování zpětné vazby. A k čemu jsme dospěli? My jsme přes firmu, která měla spoustu pravidel, všechno nastavené, někde popsané, tak jsme dospěli, že nám stačí jenom vize, hodnoty a několik zásad a pravidel. Tady vám ukazují 7 zásad, které my máme v naší firmě a samozřejmě ke každé té zásadě je několik málo pravidel. A když si to čtete, tak vidíte, že to nejsou vůbec složité věci. Právě naopak, když všichni lidé vědí společně, kam jdou a proč, tak se to dobře daří. Akvárium a mlýn. Jak dosahujeme transparentnosti? To je již zmíněné.
Představte si to tak, že my pracujeme během týdne na projektech v dohodnutých rolích a všichni, kdo pracují na nějakých úkolech, tak musí před pondělními poradami umístit do výsledky do akvária a na těch pondělních mlýnech právě ne vedoucí nebo projektový manažer, ale ten projektový tým společně posoudí, jestli ty dané věci, které vznikly, byly užitečné nebo neužitečné, případně jak moc byly užitečné, a to všechno děláme na takzvaném workspaceu. Jo, to znamená, my k tomu používáme pro plánování workspacey a snažíme se všechno dělat co nejjednodušeji. No a jak dosáhnout toho, aby lidé zažívali pocity mistrovství a byli motivováni? Takže pojďme se podívat krátce před tím konkrétním příkladem, jak jsme řídili vývoj jednoho našeho inovativního produktu, jak toto děláme. George Kaspar Homans již v 60. letech, a byl to velmi známý vědec vlastně v oblasti behaviorální spolupráce, tak publikoval takzvanou rovnici distributivní spravedlnosti. Co ta rovnice říká? Lidé velmi citlivě vnímají, jestli jejich investice, myslí se tím třeba časová investice do nějakého projektu a vůči jejich odměně, to znamená, co z toho mají, ať už jako peníze nebo ocenění nebo znalosti, je relativně fair mezi tím, co věnují jiní členové týmu. A jak tady píšeme na tom slajdu, tato rovnováha nebo nerovnováha je lidmi velmi silně vnímána a její porušení významně snižuje motivaci. A my jsme to u nás v Shineu postavili na tom, aby co nejvíc lidé vnímali transparentní, že když někdo něco věnuje, dá, pomůže, tak aby za to byla ta adekvátní odměna. A jak už jsem tady říkal, ta odměna nemusí být jenom peníze, i když my v Shineu ten systém máme propracovaný tak, že nakonec jsme schopni vyplácet spravedlivé projektové bonusy. Jak to funguje? Dostáváme se právě do toho rituálu nádrž a následně výlov. U nás používáme ten princip férovosti způsobem, že nemáme timesheety. Jo, u nás všecko plánujeme v takzvaných kreditech. Já bych to mohl velmi jednoduše tady naznačit, že odhadneme čas, který potřebujeme pro nějakou činnost. Člověk pracuje v nějaké roli, samozřejmě, když je v odpovědnější roli, tak získává větší ocenění za tu danou úlohu. Ta daná úloha má nějakou důležitost, ta může být vysoká, střední, nízká. Zase, když děláte třeba workshop pro top management, tak samozřejmě ta důležitost může být mnohem vyšší než standardní kurz. A tým, a to je velmi důležitý parametr, se na těch pondělních poradách zhodne, jestli ta užitečnost byla v zásadě očekávaná, pak je ten parametr jedna, anebo byla lepší dokonce, anebo horší. A součet času, role, důležitosti a užitečnosti právě vytváří něco, čemu my říkáme kredit. A u nás ve firmě my všechno plánujeme a hodnotíme pomocí těchto kreditů. Máme na to i speciální cloudovou aplikaci, jo, ve které plánujeme, zase za chvíli uvidíte. A pokud by vás to zajímalo ve větším detailu, tak tady rovnou vidíte odkaz na landing page, kde je to popsáno. No a když to posunu k vizualizaci dat, díky tady této práci, každotýdenním mlýnům, tak my sbíráme velmi cenná, užitečná, hlavně pravdivá data a u nás je vizualizujeme pomocí nástroje Microsoft Power BI. Tady vidíte jenom formou jednoduché ukázky, jaká data sbíráme, například pomocí přehledných grafů, kdo se účastní jakého vývojového projektu, kdo s kým spolupracuje na jaké zakázce, kdo, jaké bonusy vlastně se natěžili v daném období. Jo, všechno je naprosto transparentní a dohledatelné. No a teď se právě dostáváme k tomu, co jsem tady na začátku otevřel, k tomu cyklu, jak řídíme projekty. Já připomínám vás, že my si vždycky vytváříme záměry, pak společně plánujeme nad sdílenou plochou mural. V rámci té cloudové aplikace na pondělních mlýnech plánujeme detailně, oceňujeme se a máme to operativní řízení ve vhodné aplikaci. No a když se vrátím na ten náš mural, tak teďka bych předal slovo kolegovi Majkovi Motalovi, který by vám právě na příkladu jednoho našeho inovativního kurzu Geniální projekták 5.0 ukázal, jak takový projekt řídíme, abyste viděli zcela konkrétní ukázky. A mimochodem tento kurz zrovna v tomto týdnu končí. Takže Majku, já bych ti s dovolením předal slovo a nyní následuje ukázka. Dobře, děkuju. Jak pokud byste měli nějaké dotazy, můžete psát do Q&A, jo, a my vám samozřejmě v průběžně budeme odpovídat. Tak, já se do toho vrhnu.
Jak říkal kolega Pepa Hajker, já vám teďka ukážu, jak jsme jeden konkrétní projekt, ten geniální projekták vytvářeli, na to vám zkusím demonstrovat to použití toho našeho přístupu a i ukázky těch našich nástrojů, technik, které používáme a případně drobně okomentuji. Tak půjdu rovnou na to, udělám to tak, že tady rovnou ukážu tady první věc. První věc, kterou vám tady ukazuju, tak je ten nástroj Mural. To je vlastně taková ta virtuální nástěnka, možná někteří znáte, nebo znáte Miro, to je něco podobného. My jsme vlastně v loňském roce na březnu přešli plně do online, od té doby jsme se téměř nepotkali. Možná v hodinách bych to tak typnul, maximálně jeden celý den za těch více jak dneska už 12 měsíců. A nám to strašně pomáhá v tom třídit si ty myšlenky. No a Pepa začínal s tím, že u nás ty větší věci začínají vždycky nějakým záměrem, takže já, nebojte, nebudu vám ukazovat celý ten mural, ukážu ty podstatné části, kde vznikají vlastně ty týmové dohody. Takže tady vidíte záměr toho programu, jehož výsledkem je teď právě běžící pilot Geniální projekťák. Jo, když se podívám trošku blíž na ten záměr, tak my jsme se letos někdy v únor, březen, teď se nepamatuju přesně, kdy to bylo, začali domlouvat, že bychom takovýto produkt vytvořili a řekli jsme si, že do 31. května to musíme začít marketovat, abychom to v tom červnu ještě odpilotovali. Tady vidíte tři základní oblasti, které jsme v té chvíli viděli a už jsme znali i takový ten konec toho letošního roku, jo, kam chceme asi doplout. Jo, vidíte, jo, chceme to mít v takovým způsobu ověřené, aby jsme to dokázali prodávat trošku větším. Když z takovéhoto záměru, což ještě hodně vágní zadání, má vzniknout teda nějaký konkrétní projekt, tak my používáme jako vlastní techniku, říkáme i podnět na projekt, což je zase jednoduchá myšlenková mapa, v tomto případě zase v muralu, která odpoví na takové ty základní otázky. Proč vůbec do toho celého jdeme? Nějaký základní business kontext celé té záležitosti. Pak si nastavíme cíl té konkrétní záležitosti konkrétního projektu, takže tady jsme si nastavili cíl a vidíte, že určující osu mám čas, neboli řídíme to tak, že pro nás je klíčové mít to toho 36. hotové, abychom dokázali ladit tu kvalitu, případně k tomu upravujeme ty věci, které se týkají té naší energie. Tady jsme si trošku opřesnili ten obsah, o čem to celé bude a řekli jsme si taky nějaká očekávání, která k tomu povedou. To je zase workshopová práce toho jádra, toho týmu, který se začíná rodit, kde si upřesní, jak to vlastně bude, abychom pak dokázali udělat základní kostru projektu. No, ten základní kostře, my říkáme v naší terminologii master plán, že to je takový ten hlavní plán toho projektu, kde se ty jednotlivé věci trošku rozepíší, kde si ujasníme, co která část znamená. Výhoda toho muralu, že když já tady můžu někde si prolinkovat nějakou oblast, tak mi to potom rovnou tady ukáže, o čem se vlastně bavíme, v tomto případě nějaký zahraniční web. Někde to může být o tom, jak bychom asi k tomu zákazníkovi chtěli jít, takže vidíte, že na tom muralu pak vlastně v rámci té přípravy se diskutují i ty základní věci, takže tady vidíte, kde jsme tam různě diskutovali, abychom stvořili nějaký proveditelný plán, bych to nazval, něco, čemu věříme a víme, o čem to celé je. Takže to je základní kostra toho plánu, mimochodem teď jsme tady, jo, běží ten pilot, poběží teďka ten poslední týden, takže to, co je tmavě zelené v tomto konkrétní plánu, znamená, že už máme hotovo. No a co se s tím děje dál, protože toto ještě není věc, kterou bychom dokázali rovnou uchopit, tak na každý takovýto plán nakonec vznikne něco, čemu se říká VBS. Kdo to neznáte, tak je to vlastně rozpad tady celé té záležitosti na nějakých na menší a menší části jako uchopitelné balíčky práce. A toto je vlastně ta VBS části tady toho projektu, kterou mám tady pro vás nachystanou. Jo, třeba jak vytváříme vlastně tu vlastní microschool, ten obsah, to maso, to, co se pak nakonec školí, tak tady je to rozpad na nějaké dílčí uchopitelné věci a vidíte, že už tady můžeme přiřazovat i ty klíčoví lidé, kteří k tomu budou to mít jako na starosti, jsou tam se prolinkované nějaké podpůrné dokumenty. Proč to celé děláme? My vlastně tady tím si více zvědomíme celé to hřiště a ujasníme si, jak to vlastně celé bude se skládané, abychom dokázali vlastně nastoupit do té agility.
Takže ten začátek toho našeho projektu spíš připomíná ty klasické techniky, kde my to vlastně rozebereme na nějaké součástky, aby jsme viděli, jak to je, dáme se toho určitým způsobem tu stabilitu a pak se pustíme do toho vlastního agilního řízení. A to už probíhá, jak říkal Pepa, v té naší aplikaci Motivace. Tady vám ukazuju ten projekt, geniální projekťák, takže ta struktura, kterou jsme si vyrobili v té mapě, se sem přepíše, nebo se někdy ještě drobně upraví, aby jsme s ní dokázali pracovat. A jak to vypadá? No, každý ten pracovní týden, který před námi je, tak my se vždycky domluvíme, co z té VBSky se bude dělat. Teď se dívám samozřejmě do historie, tak na čem se bude v tom týdnu pracovat. A vždycky v to pondělí se to zaplánuje, to je vlastně, když se půjdu sem do toho aktuálního týdne, tak my máme teďka zaplánované, že bychom chtěli tady ten kurz takzvaně odladit a zprašanovovat. Vidím tady, kdo tady na to bude. Když bych šel do většího detailu, tak už mám i nachystaný, kdo tam v jaké roli asi bude pracovat. Ale protože my tady tuhle tu věc máme posunutou až dnešní odpoledne, tak tady potom po tom našem webináři teprve my si doladíme ten slib, kdo kolik hodin vlastně v té roli na tom bude pracovat. A to je vlastně ten základ té agility, že my se takhle každý týden domlouváme, jaký člověk, v jaké roli, kolik hodin asi na té dané záležitosti zpracuje, abychom to ten příští týden, příští pondělí odladili. Když by vám měl ukázat, co to vlastně vypadá, tak když půjdu sem, třeba tady akademie na portále založena, nějaká historická dodávka, tak vidíte, že první týden, někdy v dubnu, Přemek slíbil, že to udělá zhruba za 4 hodiny, nedostal se k tomu, protože skutečnost vykázal nulu. Přesunulo se to na další týden a opět se k tomu nedostal další nul, co už většinou, když už dvakrát slib není splněn, vede k tomu, že pak už ten člověk to skutečně udělá, takže nakonec vidíte, že to nakonec zvládlo dohromady kolik 4, 5, 9, za nějakých 10 hodin práce to nakonec zvládlo. Na tom to pracoval sám. Když nás na tom pracuje víc samozřejmě, tak tam ty role můžou být různé. Takže třeba když se ten vlastní kurz, takový ty věci, co se pak učí, tak vidíte, že se dělalo více týdnů. Na tom jsem se podíval hodně já s Přemkem, občas tam byl Pepa v nějaké podpůrné roli. No celkem takhle. Takže my vlastně v pondělí to zaplánujeme a další pondělí vyhodnotíme, jestli je dodávka už hotová a máme ji z krku, nebo se na ní ještě musí pracovat a v tom případě posouváme do dalšího týdne a zase upravíme, kdo v tom dalším týdnu na té záležitosti bude pracovat. Pro nás ta aplikace Motivace je vlastně klíčová pro vytváření toho nejdůležitějšího, co já považuji v projektech, a to je ten sociální závazek, že slíbím ostatním, že něco zkusím udělat, že něco vytvořím, že k něčemu přispěji. Když v průběhu toho týdne potom probíhá ta vlastní práce, tak už je to velmi individualizované. U nás ve firmě se používají vlastně dva nástroje. Tím prvním nástrojem je Freelo, takže tady vidíte kousíček Freela, ta se k nějaké dodávce, tak vidíte, kolik jako těch dílčích různých mikroúkolů ještě vzniká. Jo, tam vznikají i ty různé popisky těch práce, ta virtuální komunikace tady, anebo teď jsme nově ještě naběhli na Asanu, jako v druhé části týmu, protože jim to asi trošku víc vyhovuje, no tak zase máme strukturu, je to podle té VBSky načleněno, úkoly, subúkoly a tady zase probíhá potom ta vlastní virtuální spolupráce. Byť to vypadá, že my vlastně dublujeme ty dva nástroje, respektive tři v tomto případě, a to je věc, která se týká tady té práce v Motivaceu a potom v nějaké konkrétní aplikaci, tak ta naše zkušenost je taková, že to vlastně nevadí a ono to ani tak moc velké dublování není. Tady v Motivaceu vznikají podle toho detailního rozpadu, podle popisu těch užitečných dodávek, užitečných výstupů, vznikají ty dohody, kdo na čem má pracovat a ty naše vlastně slíbí tomu týmu, kdežto v tom nástroji Asana nebo Freelo už vzniká takový ten mikromanagement. Můžu říct, že je to daleko příjemnější práce, když se v pondělí s někým domluvíte, ano, v tenhle týden budu pracovat na tomhle, domluvíme si nějakou komunikaci, domluvíme si nějakou operativní poradu, než když vás jenom připadávají přes nějaký nástroj, většinou to nakonec skončí v tom e-mailu, byl si přičasen k úkolu a něco udělej a člověk nemá ten vhled. No a my vlastně jednou za čas se vrátíme zpátky, kde pak ho mám, tady,
k tomu našemu masterplánu a doladíme ten základní postup. Pokud se ukáže, že ten projekt se nějakým způsobem trošku upřesní, změní, tak my ho prostě doladíme, upravíme vůči tomu tu VBSku, ten detailní rozpad a jdeme dál. A jak jste viděli tady na tom záměru, vlastně pro nás ten záměr jsou dvě věci. Jedno je teďka do toho května a pak se dělá něco dalšího, tak já už tady mám i rozpracovanou tu část podzimní, kde tady vznikl zase nějaký masterplán, tady v tomto případě už tady máme nějaké milníky jako zafixované a k tomu vznikla zase VBSka, která je trošku větší, protože už je to trošku složitější, tak vidíte, že daleko větší ta VBSka a teď vzniká právě převod do těch dalších nástrojů, ať už Asana nebo Freelo. My dneska ještě večer na to máme kick-off, kde se to teprve postupně rozeběhne. Takže to je takový ten styl práce, který u nás používáme. Základem je přehled, kam směřujeme od toho záměru, takový ten úplně dlouhodobý výhled, přes nějaký masterplán, neboli krátkodobě na nějaký nejbližší release, k VBSC jako struktuře toho, o čem to bude a doladění si těch pravomocí odpovědností a pak vlastně jsou to ty dva nástroje nebo tři nástroje v téhle chvíli. Motivace jako způsob uzavírání závazků a to základní agilní řízení, kde vlastně ten backlog postupně vzniká tak, jak poznáváme, čemu se aktuálně máme věnovat a děláme na té dodávce tak dlouho, dokud neřekneme, už je pro nás užitečná, už je rozumný výsledek a pak ten mikromanagement a virtuální komunikace Asana a Freelo u těchto projektů. Aby to celé fungovalo, tak ještě bych vám tady ukázal poslední věc, pro nás velmi důležitou, že my si vlastně skoro ke každému projektu nakonec uděláme i takzvaná pravidla koordinace, kde zase většinou na tom kick-offu se domluvíme, kde co bude ukládáno, jak bude, kde budeme mít sdílená data, protože ten tým jsou... To není jedna firma, je to firma plus nějací externisté, tak abychom spolu dokázali komunikovat, jaký bude režim práce, když se budeme scházet ty základní koordinační porady, jak budeme držet právě některé věci, v tomhle případě úkoly. Tady mám třeba u toho další části, už vidíte, mám nějaké snímky vysvětlující, co kde bude, jak to vlastně celé máme. Tato dohoda na těch pravidlech koordinacech pak umožňuje celou tu strukturu udržet v běhu velmi přehledně, takže lidé se potom nestrácejí v tom, kde mají co dělat a proč to dělají, protože vidí a mohou se podívat na takový ten nadhled, ať už přes VBSku nebo dokonce k masterplánu nebo dokonce na ten záměr. A jak říkal Pepa, v iteracích my vždycky přehodnocujeme ty masterplány, no a v těch releasech se vracíme k těm našim záměrům, kde to upravujeme. To je za mě asi takový to základní entré a ukázka těch našich nástrojů, technik a postupů, které používáme. Takže Pepo, asi ti předám slovo, nebo jestli mě chceš ještě nějak doplnit. Určitě. To je v tuto chvíli, myslím si, že velmi dobře nastavené, že se neukázal zcela konkrétní ukázku, jak to u nás na právě vývoji geniálního projekťáka 5.0 vypadalo a vypadá. A jinak já jsem vám poslal do chatu link na landing page tohoto produktu, jo, abyste se mohli podívat, jak vlastně špičkový produkt v onlineovém vzdělávání v projektovém řízení může vypadat. A když to zhrnu tady tuto část, tak jak my u nás v Shineu pracujeme, jo, jaké si zásady, klíčové zásady, nadšení lidé s chutí vítězit. Podle mě výběr těch lidí, aby opravdu je ta práce bavila, tak je velmi důležitý. Snažíme se nepřetěžovat lidi, rozhodně ne dlouhodobě, protože když je člověk přetížený, unavený, tak samozřejmě ta jeho radost a vnitřní motivace jde velmi dolů a důraz je na sebeřízení. To jste tady slyšeli, viděli od Majka, že maximálně podporovat tu přímou komunikaci, agilní komunikaci v těch týmech, co se nám osvědčilo, veřejné závazky. Než někomu dát nějaký direktivní úkol, je mnohem účinnější, když naší pondělní poradě nad motivacem člověk řekne, ano, já tohle během tohle týdne udělám. Samozřejmě stane se, že se to nestihne. Samozřejmě stane se, že nakonec té práce se musí věnovat víc, ale důležité je, že to zaznělo. Učíme lidi odhadovat, protože spousta lidí je velmi optimistická, co se týče množství práce, které je nezbytné, takže vracet zpětnou vazbu a maximální otevřenost a sdílení.
Rytmus vše agilně v pravidelných cyklech, to jsme tady vysvětlili, plánujeme na použitelné výsledky, to znamená snažíme se, aby se neplánovala činnost, ale plánovalo se, co má vzniknout a co je to ten použitelný výsledek v daném týmu. Lidé si sami rozebírají práci a odhadují kapacity a hodnocení děláme pomocí kreditu, to znamená timesheety pro nás nejsou důležité. Jaké používáme softwarové aplikace? Naši vlastní cloudovou aplikaci Motiface, hodně Mind Manager, Mike zase ukazoval, jo, to plánování pomocí work breakdown extension přístupu v Mind Manageru a zmíněné Freelo Asana. Velmi se nám osvědčil Zoom, Mural a DigiSkills portál, ke kterému se ještě za chvíličky dostanu. Co se týče cloudu, dávno už všechno děláme v cloudech, takže používáme Google Workspace, Synology Cloud a další cloudové aplikace pro marketing s CRM jako HubSpot a podobně. Pojďme se v té závěrečné čtvrthodince podívat v takové větší perspektivě na to, jak dosáhnout toho, aby lidé uměli. Jo, my jsme se tady krátce vyjádřili a okomentovali jsme, co udělat, aby lidé věděli, kam jdou a proč, co udělat proto, aby chtěli a jak nastavit prostředí, aby nebylo pravidel ani málo, ani moc, ale pojďme se podívat na to, jak učit lidi nové dovednosti v projektovém řízení. Jednorázové izolované akce nefungují. S odkazem na krásný výzkum EPL, elektronická platforma pro vzdělávání dospělých v Evropě, tak se dá velmi pěkně dovodit, že když pošlete 20 lidí na i dobrý trénink, tak 70% lidí po tom tréninku něco zkusí, ale poměrně rychle se vrátí do starých kolejích. 15% v daném případě by to byly 3 z 20, se ani nepokouší něco vyzkoušet, prostě kursy vyposlechnou a jak kdyby nebyl. A jenom 3 z 20, 15% skutečně dokáže samostatně na základě jednorázové akce změnit svoje chování. Když to převedete na koruny, tak to znamená, že z každé koruny, které takto vynaložíte do vzdělávání, 85 korun vynaložíte zcela zbytečně. Ten online svět umí tady toto naprosto zvrátit ve váš prospěch, protože vy můžete v rámci toho vzdělávacího rozvojového programu mít těch cyklů mnohem více než jenom jeden nebo dva. Většinou ty dobré onlineové tréninky se skládají ze 4, 6, 8, 10 kratších lekcí, rozložených třeba do jednoho měsíce. A není to tak únavné, ale hlavně vy můžete zahájit to celé vzdělávání vždycky v daném týdnu nějakým krátkým samostudiem, například pomocí krátkých onlineových videí. Pak můžete mít onlineový kurz 90 minut, půl den, podle toho, jak to vyžaduje ten daný program. A co je důležité, vždycky rovnou to propojovat do praxe a poskytovat si zpětnou vazbu. A tady tenhle cyklus, který já tady s vámi sdílím, ten je velmi zásadní. A ten se v podstatě v čistě prezenční formě dá nasimulovat jenom pro opravdu špičkové a drahé programy. Prostě aby se lidé 8x, 10x potkali prezenčně, tak to nedáte. A přitom v tom onlineu se to dá udělat velmi dobře a nastaví se něco, čemu se říká social learning, to znamená, není to jenom o přenosu informací od lektora k účastníkům, ale je to samozřejmě i o tom, že lidé se učí od sebe navzájem. Co přináší výsledky? Takže tady zmíná třída na ruby. Neučit všechno frontálně, nemít tu mluvící hlavu, jak se říká u tabule nebo v Zoomu, ale dát těm lidem příležitost, aby si ty základní věci nastudovali, zhlédli dopředu a pak se můžete na té kratší onlineové akci rovnou věnovat tomu praktickému tréninku. Musí to být pestré, zábavné, přístupy k materiálům kompletně online. Dneska ty tréninkové lekce se mohou nahrávat, to dává velkou příležitost prostě si dostudovat něco, co jste třeba nestihli, jo, nebo někdy někdo třeba nemocný. A my právě proto to používáme výborné rozvojové prostředí našeho partnera DigiSkills a návody ve formě přehledného workspaceu právě nad tím muralem, co vám Mike Motal tady ukázal. Když byste chtěli se podívat do většího detailu, jakým způsobem my trénujeme, ať už digitální dovednosti společně s DigiSkills, tak vás můžu pozvat i na sérii webinářů, kde si to můžete přímo vyzkoušet. Takže tady ukazuju příklad Discovery webináře ochutnávka online tréninku Shine na DigiSkills. A pojďme se podívat v té závěrečné části na trendy.
K čemu je to všechno dobré? K čemu má smysl, abychom se rozvíjeli v digitálních a projektových dovednostech? Dlouhodobě sledujeme jednoho z futuristů a sociálního podnikatele Rogera Jamesa Hamiltona. Zase doporučuji vám podívat se na jeho YouTube nebo na jeho stránku. On prezentoval před časem 10 zásadních trendů a jeden z klíčových trendů je takzvané Society 5.0. O co v Society 5.0 jde? Tady jsem si vypůjčil jeden slide z krásného webináře Evolucia, které vlastně jednoduše vysvětluje, o čem je společnost 5.0. Jestliže společnost 4.0 byla zaměřena na efektivitu, určitá nerovnost, zranitelnost a vlastně pořád tlak na tu výkonnost a v zásadě být neustále online, tak společnost 5.0 v zásadě přináší vlastně osvobození se od toho digitálního otroctví. To znamená, lidé právě díky špičkovým technologiím zvládnuté umělé inteligenci právě naopak nebudou trávit v online tolik času, které tráví doposud. Jinak bych rád doporučil Evolucio jako výbornou komunitu. Zase tady na webu evolucio.space se můžete podívat a zúčastnit se akcí a Shine jako jeden z partnerů tady tuto komunitu velmi podporuje. A když se vrátím k té globální komunitě, kterou zastřešuje Roger James Hamilton, tak Shine společně s DigiSkills bude na začátku července tohoto roku účastníkem a partnery jedné z největších globálních vzdělávacích konferencí. Zase bych vám doporučil tuto konferenci pozornosti, protože se z první ruky můžete podívat, kam se vlastně vzdělávání a rozvoj posouvá, jak rychle se mění úspěšné vzdělávací modely. No a jsme u mistra projektu 5.0. Tento webinář vlastně má ukázat, jak řídí projekty a jak dosahuje výjimečných výsledků Shine. A my vás tady zveme právě na špičkový vzdělávací a rozvojový program, který bude startovat v polovině září tohoto roku. Jmenuje se Mistr projektu 5.0. Nyní už rozumíte, proč 5.0, protože všechny tyto produkty jsou dělány moderním a nejmodernějším způsobem online vzdělávání a současně podporují přechod právě k té společnosti 5.0. Jaké jsou recepty na úspěch? Takže ty recepty na úspěch jsou, že potřebujete mít vždycky dobře nastavený systém záměru. To znamená, víme, kam jdeme a proč. Lidé musí umět a chtít, ať už to děláte pomocí toho dávkového učení v těch akademiích, musíte mít pravidelnou pozornost. To jsou ti už zmíněné mlýny. Abychom prostě projektové porady dělali pravidelně a ne ad hoc, je dobré nastavit vhodně motivaci lidí. My to u nás děláme právě pomocí kreditního systému, kterému říkáme Motiface, a mít velmi jednoduchá pravidla, praktičnost, vizualizace, my to děláme pomocí těch onlineových workspaceů a to nám právě pomáhá, aby jsme dosáhli úspěchu. Teďka bych krátce přešel na landing page tady tohoto kurzu a na tento kurz bych vás rád pozval. Já vám do chatu pošlu i tu landing page, abyste se na ní mohli následně podívat. Takže slib tohoto programu je zvládejte projekty v klidu a s radostí. A o co se opíráme? Opíráme se o takové ty typické bolesti, které lidé dneska mají. Nedaří se vytvořit projektový tým, ztrácíme se v detailech, je příliš mnoho úkolů a málo času a ten program samozřejmě využívá našich 25-letých zkušeností práce pro mnoha klientů a využívání dlouhodobé zkušenosti s online prostředím. A tady se můžete podívat na té landing page na některá data z výzkumů a jak takový produkt, takový program funguje. On není jako jednorázová akce, to je právě velmi důležité, aby probíhal ten social learning. Ten kurz je rozložen do 4 týdnů, vidíte, že začne v polovině září a vždycky během toho týdne bude věnován půl dní společnému tréninku a ten půl den v sobě obsahuje 2 90-minutové lekce plus ještě v rámci toho programu bude jedna speciální lekce na další zpětnou vazbu k vašim projektům a situacím a můžete rovnou navázat i specializovaným kratším programem na téma projektové komunikace.
A jaké vlastně jsou ty, ty jednotlivé týdny, které půjdou jeden po druhém. Zase si to můžete na té stránce komfortně přečíst, ale pro nás je důležité se nejenom něco naučit, ale by bylo úplně jasné, k čemu vám to bude. Takže bych vás na tady stránku tohoto programu pozval. My jsme do tohoto kurzu zabudovali spoustu dalších věcí, které by standardně jste museli zaplatit a tady je můžete získat pomocí velice výhodné, cenově výhodné nabídky. Takže vás tady zvu a jako jedni z lidí, kteří přišli na tento webinář, tak jste jedni z prvních, kteří se o tomto produktu dozvíte a my prvním 15 lidem nabídneme tady tuto exkluzivní cenu. A když se vrátím zpátky do toho muralu a povedu to před závěrem našeho webináři k závěru. Rád bych vás pozval, protože se snažíme s kolegy ze Shineu hodně publikovat. Na našem webu si můžete objednat naše newslettery. My tak zhruba jednou měsíčně vždycky děláme nějaké novinky z projektového řízení, z inovací. Jo, můžete to vyzkoušet a samozřejmě budeme velmi, velmi rádi, když zůstaneme ve spojení se mnou i s Mikem Motalem, ať už pomocí LinkedIn nebo nám můžete napsat. A moje doporučení vám, co udělat i hned pro vlastní úspěch, jsou tři možné kroky. Být s námi ve spojení, to znamená sledovat se našimi fanoušky na LinkedIn nebo přímo na stránce Shineu. Můžete využít možnosti účasti na Education Summitu na začátku července. Mimochodem tento globální summit, který jsem zmínil, tak Shine partnersky podporuje a všichni, kteří odebírají naše news, tak budou mít možnost získat výhodnější vstup na tento summit a samozřejmě vás zvu na unikátní program Mistr projektů 5.0, který proběhne v období od 16. září do 7. října a prvních 15 účastníků bude mít zcela výjimečné podmínky. To je za ten vlastní průběh vše. Takže já bych teďka dal prostor na ten závěr. Do Q&A můžete položit klidně otázky nebo můžete nám do chatu napsat nějaké svoje postřehy a my samozřejmě jsme připraveni v rámci toho času, který nám zbývá, tyto dotazy odpovědět. Takže prosím. Pokud tady vidím, není tady žádná otázka, která není zodpovězená. Takže pokud už tady žádnou otázku nikdo nepoloží, tak já bych to pomalu vedl za nás, za Mikea Motala a Josefa Hajkra ze Shineu k závěru. A na tom muralu, viděli jste sami, že i v tom muralu byla vlastně celý ten dnešní náš webinář připraven, tak já vám velice děkuji za pozornost a přeju vám krásný zbytek dne a budu s vámi rád se zase potkávat na ať už webinářích nebo našich akcích. Naschledanou. Naschledanou.